Ve čtvrtek večer na pedagogické fakultě probíhalo Playback divadlo. Pojďme se podívat, co to vlastně je. Playback divadlo vzniklo takovou směskou trošku psychodramatu a jakýchsi sociálních přístupů v dramatu. A zároveň ten zakladatel Jonathan Fox, což je Američan, se inspiroval, když byl jako dobrovolník v nepálských vesnicích a vlastně jakoby hodně zažíval to vyprávění příběhu, který tam probíhá třeba kolem ohně nebo prostě v rodinném kruhu a opravdu to funguje na bázi toho, že všichni si můžeme vzít prostor vyprávět nějaký svůj příběh, který se nám udál a ostatní mě naslouchají. A je to jedna z metod, která je aplikovaná v práci s lidmi, protože pracuje s lidskými příběhy a přináší prostor pro to je sdílet, poslouchat a nahlížet zvenku. Díky kdysi vedoucí bakalářské práce a vyučující dramatické výchovy a kolegyni z katedry v současné době Lence Remsové se podařilo udělat to, že vzniknul předmět Playback divadla. Byla jsem moc spokojená s tím, co jsme tady zažili, protože musím říct, že spousta z těch lidí opravdu přišli jako studenti do běžného předmětu a nikdy se s něčím takovým nesetkali. A fakt jsem měla velkou radost, jak do toho šli a mám radost z toho vidět, že jim to něco dává. Za Muny TV a TV Stisk doporučují Jakub Vácha a Karolína Výchová.